Dneska mám pro vás recept na úplně základní těsto na sušenky, ale jsou naprosto skvělé i na relief. Tak je pojďte se mnou zkusit. Do mísy dáme mouku, přidáme cukr, promícháme, přidáme máslo, vejce, špetku soli, můžeme přidat vanilkový extrakt a citronovou kůru, nebo třeba i skořici, a nebo třeba kakao. Suroviny propracujeme do hladkého těsta, které dáme do folie, a nebo třeba do voskovaného ubrousku, tak jako já, a necháme v lednici alespoň půl hodiny odpočinout. A teď už jdou na řadu vykrajovátka. Já mám tahle krásná od pana Piškota, tak na něj určitě mrkněte. Těsto vyválíme a klasicky vykrajujeme. Na profilu od pana Piškota najdete spoustu skvělých rad o tom, jak pracovat s tímhle lineckým těstem. Já určitě doporučuji nemít těsto příliš měkké, tedy nechat ho příliš změknout v teple. No a taky pořádně podsypávejte moukou. Takhle vykrojené sušenky dáváme na pečící papír a upečeme do zlatova. Přeju dobrou chuť a krásný Halloween!